celá ta inscenace se odehrává v lese. Ale v lese, nejenom v lese na Mítince, ale v jezírku a v lese ve vzduchu, protože jsou tam ptáci. A tak ta scéna o milion věcí, které nejsou vidět na první pohled. A já jsem se s ním strašně trápila. A trápila jsem se. Fragment barokního zobrazování nebo nějakých barokních výtvarných konceptů. A tady u tohohle vlastně jsme se dohodli, že budeme věrní barokní iluzi. Takže vlastně jsem to dělal takovouhle jako až na jistě. Jak se ti líbí scenografie, kterou udělala Jitka? Já si myslím, že ta scenografie je minimálně Natálie. Kdyby se přidávaly radoky, tak bude i radok. Ale každopádně je to radost. Tráva, viď? Alex, kde ty?